Takže ahoj, ahoj, já vás vítám u dalšího dílu Zary League of Legends. Dneska je takový speciál. Hrajeme proti Vedrimu, takže ho většina zná, to je on. To nám napíšu. Vítej v kvílející propasti. Když je to nutné. Takže. Je to tak na stejno. Máme tu nějaké patiny, je to vlastně, on streamuje. On streamuje. On streamuje a já jsem stihl napsat svůj nick, až mě vybral, takže mám šanci proti němu hrát. Zrodili se poskoci. Hraju taky proti němu. Tak, máme Evelyn, to je takové na nic. Vím po očích. Stíny budeme se snažit něco uhrát, ale nevím, jak to tady uděláme. Máme kill. Nice. Jedna ruka. Vypovej jim oči, Valore. Tak. Já vám, že se vám to bude líbit. Stíle. To po dlouhé době, ale to jsem prostě musel natočit, jak jsem znači, jak... já jsem debil. Vedry vybral. To všechno fanoušci vlastně. No, snad. Dlouho jsem se na to těšil, si s tím zahraju a konečně se dočkal. Sleduje! Tak. Vypadá špatně, mají ještě pohá pečka, máme málo. Já těším zvuky. To tak nehřebe. To nevypadá, vypadá špatně tohle. To bude těžká hra, no. Já nemám co tady neudělat, že mám 100 HPček jako. Tudy. Oni mají prostě takové, nevím. Mají silné šampiony. Do temné noci. Vola, jsem celkem high. Hele, ulti no. Vypadá dobře, ale... Oooo, pojďte ho, nemonem, pojďte útok! Good job.
Medi dostává. Vlastně to tak moc nekomentuju, ale nevím, co k tomu říct, prostě já jsem strašně rád, že se proti němu si můžu zahrát. A tak. Cože, já jsem přešil? Co to? Tak to je nice. Pěkně, pěkně, pěkně. Vedry 0-2. Ale já už se budu... ...defektovanu. Oh, pěkně. A mít AP? Asi jo. For fun. Musíme... Zaučit čeci. To je strašně mainstream tohle. Když je to nutné. No přijdou se zase bez zápečí, jako, to je normální. Na. Vedej nehňá. Musíme... Hele, pojď to sundat, hajzlíka. Bedrouše. Jo! Mám Bedryho! Nekompromisní. Super. Je dost náročný. Oh fuck. Back. Oh fuck. To ne. Počkáme na AP Rengara. Aha. Tak to jo. Čili koho máme dobrého? To je Morgano celkem. Jdu. Musím... odchytit! Bacha! Možná se mi to zase trošku seká, ale tak co. Ještě po týmovi. Po vedrým. Přijď dolů. Mám ultinu připravenou. Už jsem mohl jít. Pěkně útok. Dám.
Budu někde kempit. To houby všude. Až Morgana odchytí někoho, tak to pak bude dobré, že? Ale... Ale... Vem, heal. Musím se nějak začít to víc komentovat, ale... Nevím o čem mluvím. Musíme prostě... Jack Spurs, ano. Nepřátelský dvojzářez. Vaše věž byla zničena. Jaj. Nás asi rozdrtí, no. A co nemají magic, kde si co kupuju. Já nevím co kupovat, vážně, já jim moc nehraju. To si nějak asi vemu. Go. Co to je? Jaké houby. Ale jako... Už. Ne, on tady někde, on je tady v tom křaku, hajzlík. Ne. Ale je... No nevím. Držíme se zatím. Ty vogo. Co to bylo? Dead steel. Jo, je nevím co kupovat. Spojenec byl zabit. Okej. Do temné noci. Kurva, nám je psáce, sorry. Když je to... Ne! Co to je, ne, ping, ne, prosím, ne. Dám. Co to je? To ne. To je moc vtipné. Se mluvám, že teďka, když se mrte, se podívám na ten Twitch. Teďka jenom ještě to... Mluvám, že si slyšíte moc. Teďka chci dívat. Jak tam jdu fokus po něm. Go. Do temné noci. No! Povedrím. Tuk jsem ho sundal. Ten tým ho. Vedry. Pěkně, jo. No. Tak můžu ještě tak říct, co tak jako... V průběhu zbývajících... No, zbývajících, já jsem debil. No, teď jsem si dal zase přestávku, ale takhle natáčím, jako když mám příležitost. Budu se snažit opravdu co nejvíc natáčet, ale mě to zase moc neláká. Jako
jako lolko hraju, ale teď hlavně hraju ty rankedy. Chci se dostat do goldu konečně. Takže se opravdu snažím. A... nemám moc času na to natáčení. Pedri, pojď sem! Poně, tu nejde, jo. Ty vole, no. Finish. Takže, asi je to konec, ne? Ještě zkusíme se na dvě dej, nebo nemrtví. Útok! Nevadí. 17 asistů mám. Ať dobrá hra. Ten Rengar tyhle AP, to nedá. Budu potřebovat větší Hele, hele, dám. Jo, pět pod dem. Go. Pěkně lidi. Tak, moje pušlo, ale teď bychom ho měli... Brouchu Brexin. No. To bude houba, dívejte. Ne? Do temné noci. Bez jim moc narazovat, ty hoho. Naaaaa! Ty vole, já jsem feeder. Ještě potom vedrým. Nepřítel byl zabit. Nepřátelský dvojzářez. Tak pojď. V podpacích je dost náročný. Váš editor byl zničen. Got outplayed. Ten Rengar, to je troll. Jo. Je pěkně. Tak, si tohle teď. Tak jdem na ně. Takhle pobíhat v podpacích je dost náročné. Sypni! Pěkně. Not play. Tak jsem celkem feeder. Mě nevidí, ale. To někde čapnu na toho Vedryho. Ha ha ha.
lékaře. XPK. Pěkně, no. Eso. Ty vole, no. Dám, ale se vám ukrývala. Ty vole, mě se neubíral. To je vtip tohle. Nepřítel byl zabit. No. Spojenec byl zabit. A dobrá hra. Skoro jsme to nevyhráli, no ale... Mají lepší komba. To je problém. Hele, už jdu! Ty máš zase mrtvý. Go! Tak. Mám tady něco. Vemem a jdem po něm. Cítím jejich strach. Mám fakt jedná. Co to bylo, ty vole? What the fuck? Ne. A já to si nějaká kempnu. Stíny volají. Tak a pojď. Váš inhibitor bude brzy obnoven. Moje! Do temné noci. Kde ten Týmo? Ty vole! Oh. Za tisíc! Děláte si srandu? Ty vole! To je hajzl. Nepřátelský dvojzářez! Eso! Mám se komáři. Už tam jdu! Váš útok! Když je to nutné. Ne! To dáme ještě, ty vado. Pojď. Co to musíme dát? Takhle pobíhat v podpacích je dost náročné.
jestli si to ještě dáme. Doufám, že to. Do temné noci. Rychle puš. Tak mi to ještě dáme. Ty vole, jestli to vyhrajem. Ne. Kvíno. Nepřítel byl zabit. Kde jsi byla? XD. Tohle je jasná výhra. Noc je mým závojem. Co ty hajzla? Zase nekomentuju moc, ale tady to barvíka dáma. Stíny velmi. Pěkně. Dám. Z temnoty. Jsou tam někde. Omlouvám se za lagy. Co to kurva je? Když je to nutné. Ne. Co to je? Ne. Takže omlouvám se za tohle přerušení, ale... Jestli se to zpráví, tak se vrátím do videa. Zatím čau. Čusta. Takže se to hnedka se to spravilo, jak jsem to líbil. Ne, pojď! Ne! Takže doufám, že se vám toto video líbilo, zanechte like, popřípadně odběr, uvidíme se do dalšího videa, takže čus! No.